krásné dobré odpoledne, všechny vás pozdravíme. Přijeli jsme za vámi z Prahy 13, jsme z fakultní základní školy mezi školami a máme tady 2 hudební soubory nebo torza 2 hudebních souborů. Notečka, což je flétnový soubor a pak tam máme klíček, což je pěvecký soubor. Oba 2 soubory jsou děti od 1. do 5. třídy. Pravda, v klíčku teď máme několik starších jedinců, protože muzika je tak baví, že se nechtějí prostě od nás odloučit. Ale, jak říkám, je nás strašně maličko, takže jenom kdo tedy mohla, byl zdravý. Máme vánoční program, akorát teda jsme vynechali písničku, že se těšíme na Ježíška. To nám přišlo už dneska trošičku mimo mísu, ale jinak máme Vánoce, takže doufám, že si s námi ještě ten čas užijete a že se nám to jakž takž povede. Děkujeme pěkně.
tady ten mikrofon na kraji a pozveme vás, než nám začne hrát stromeček, poslední společnou koledu, kterou si dáte s námi. Štěstí, zdraví, pokoj svatý. Velmi rádi bychom vám tímto popřáli všem krásný vstup do nového roku, ať se vám daří, ať jste všichni šťastní, veselí, ať se vám daří v práci a zkrátka, až z nás máte jenom a jenom radost. Děkujeme.